Vás všechny zdravím dnes po týdnu opět na bloku expertů. Jsem ráda, že jste všichni dorazili a mám dnes tu čest tady uvítat pana Šíra, který vás blíže seznámí s uchováváním zvukového kulturního dědictví. Sám pracuje například pro projekt Fonograf a myslím si, že vám toho určitě rád řekne více sám. Získal nějaká ocenění v této oblasti a předávám slovo. Dobrý. Tak jo, dobrý den, nebo spíš dobré odpoledne. Děkuji za možnost tady vystoupit. Tady se ještě kolegyně zapomněla balíček na rozdávání, aby toho nebylo málo. Doufám, že se dostane na všechny, ale teda klobouk dolů za účastí. Porážíte všechny možné univerzity ve Spojených státech, kde bylo jenom asi 20 lidí na těch přednáškách, ale i tak je to skvělý. Tak, měli bychom mít hodinu a půl, hodinu a 40 minut povídání o problematice zvukových dokumentů, což je taková opomíjená problematika, téma, na všech možných úrovních v České republice, ať už to jsou archivy, muzea, knihovny, ale i samozřejmě ministerské úrovni. My jsme se poměrně dlouhou dobu snažili, od té doby, co jsem se dostal k této problematice v roce 2011, úplně čirou náhodou, když jsem řekl, nebudu sedět u počítače, abych vytvářel e-knihy, chce se mi dělat něco jiného, tak jsem v Městské knihovně v Praze začal dělat projekt na vinylové desky a tím jsem se dostal dál a dál a hloubš na té dané problematice, ale hlavně se postupně začaly objevovat ty zajímavé instituce, bohužel, v zahraničí, bohu dík, v České republice se to postupně začalo měnit, ale stejně stále ta celá problematika je spíše u nás v plenkách, nikdo si ji nevzal za své, ani samotné ministerstvo kultury ji nebralo jako partnera k ochraně tištěných dokumentů, památek, budov, maleb, což se postupně začalo měnit. Já se budu snažit vám představit v té hodině a tři čtvrtě to, co je za tou oponou, to, co by mohlo zajímat vás, to, co by mohlo být něčím jako startovací dráhou pro někoho, kdo by se třeba v budoucnu k tomuhle dostal, případně by měl možnost se na něčem podílet. Budou to dvě spojené přednášky o samotné problematice a pak bych chtěl ukázat projekt NAKI, což je národní a kulturní identita, asi to nejvyšší, pokud nepočítáme GACHER, TACHER, tak asi to nejvyšší, co můžeme v České republice od státu získat za vědecký projekt, nebo věda a výzkum, nebo spíš základní či aplikovaný výzkum. A pak si dáme nějaký soutěžní kolečko o publikace, třeba, když budete dobře poslouchat. Tak, pro ty, kdo nechtějí koukat a chtějí to mít na počítači i do budoucna, tak jsem vám to hodil nějaký QR kód. Snad by to mělo fungovat, abyste měli možnost se na to podívat i kdykoliv v budoucnu. I když je to hezký mluvit sám o sobě, kdo jsem, co jsem, tak to o mě můžete si přečíst někde na stránkách Národního muzea. Teď má Národní muzeum nové stránky webové, takže se snaží samozřejmě i propagovat ty svý vědecký zaměstnance. My samozřejmě musíme vytvářet nějakou vědeckou činnost, publikační činnost a tak dále. Ale to je prostě součástí té práce, kdy pokud chci něčeho dosáhnout, něco někam posunout, tak bych měl být prostě schopen
se snažit ty informace získat. Ať už to je jakoukoliv možnou spoluprácí, či případně si vytvářet nějaký pracovní tým, vědecký tým, který tu práci bude tvořit. Já se pokusím pak ještě ukázat něco z jiných zdrojů, z jiných stránek. Nicméně se zeptám, kdo ví, jak vypadá nejstarší zvukový záznam? Kdo to ví, tak dostane jednu z tří knih. Ale je to poměrně dosti složitý a je to chyták. Nemusíte to vědět. Nicméně by bylo ideální, kdybyste se začali koukat na tu problematiku, ať je to cokoliv, z toho začátku. Protože ten, kdo vymyslel ten záznam, že ho uměl zachytit, bohužel ho neuměl reprodukovat, to uměl až ten jeden z největších vynálezců Spojených států amerických, nebo z Ameriky, tak oni neočekávali, že by vytvořili něco jako zvukový průmysl. Prostě novodobý zvukový průmysl nevznikl teď s Napsterem a s iTunes. Ten vznikl ve 20. letech 20. století, kdy ten svět byl daleko víc propojený, než je dnes, což je strašně zajímavý a to je další snaha naše o ten vědecký projekt. Myslíte si, teda ještě, já vám klidně nechám hodinu na rozmyšlenou na tu odpověď, na tu otázku, ale myslíte si, že někdo někdy třeba v posledních 5-10 letech slyšel tu nahrávku z roku 1891? Nebo že někdo někdy ji viděl, případně je instituce, která to schraňuje? Nemusíte se hlásit, ale aspoň jeden by mohl odpovědět. Stačí ano nebo ne? Ano nebo... Tak počkej, tak to uděláme jinak. Kdo si myslí, že ano, ať zvedne ruku... Nehrajeme na to, zdrželo se hlasování, jo, takže ty ostatní musí říct ne. Kdo si myslí, že ne? Tak, kdo umí říct, že... Takže víc bylo ano, že jo? Asi jo. Tak tomu není tak. Nikdo neví, jak zněla tato nahrávka v tom roce 1891. Bohužel, proč tomu tak je? Proč to nemá nějaká Moravská zemská knihovna ve sbírkách nebo Moravský zemský muzeum? Ten záznam byl na něco utvořený. Že? Ten záznam byl v těchto z těch letech, kdo si troufne říct, na čem asi ten záznam byl. To je super kombinace, ale ten ještě nebyl vyvinut v té době. Můžeš se opravit, anebo můžeš dát ještě pomoc kolegů v sále. Ještě někdo zkusí? Jdete na zelný trh, koupíte si tam trdelník a ten trdelník vypadá naprosto přesně jako fonografický váleček, ale voskový. V těch letech koncem toho 19. století se bavíme o voskovém válečku, umělý vosk, nicméně do něho se samozřejmě vyril ten záznam. On ten záznam na českém území byl na zemské výstavě v Praze o pár let později, kde nahrávali operní pěvci tehdejšího divadla nebo pozdějšího Národního divadla. Nicméně taky nikdo v životě neslyšel a ztratil se, respektive spíš se zničil, protože to byl vosk. A ten vosk i v dnešní době samozřejmě můžeme nacházet, můžeme je mít, nicméně je to poměrně dosti taková šetrná záležitost. Tak. V tom roce 1901 jsou nějaký první známá nahrávka na gramofonové desce v českém jazyce. Je to Kde domov můj od Františka Pácala na Berlinerový gramofonový desce. To znamená najednou už máme druhý médium. Poměrně brzo zatím. Ono samozřejmě to první médium, co vyvinul kdo? Největší vynálezce Spojených států amerických.
Bod pro tebe, červený puntík, teda v pozitivním slova smyslu. Ale přesně tak. Thomas Alva Edison si v 1877 zaregistroval záznam zvuku do cínové fólie, ale později, když se k tomu vrátil o 10 let později, 1887, tak vlastně on to udělal na úkor toho, respektive on to udělal proto, protože přišel druhý vynálezce německého původu a ten vynalezl co? Emile Berliner gramofonovou desku. Ne, teď jsem ti to už řekl. Emile Berliner gramofonová deska. Takže oni začali postupně samozřejmě soutěžit. Jaký rozdíl je mezi placatou gramofonovou deskou, tak jak ji známe dnes vinyl, a tím trdelníkem? Co asi lépe strčím do tašky, nebo převezu, nebo pošlu přes oceán? Asi plochou gramofonovou desku. Samozřejmě v této době všechno bylo strašně křehké. Takže to byla kombinace šelaku, respektive standardní gramofonová deska, takzvaně šelaková deska, kombinace toho, že z Indie od takzvaného hmyzu se bral trus, tomu se říkal šelak, nebo říká, a to bylo pojidlo mezi břidlicí, uhlem, papírem a každá samozřejmě gramofonová firma používala něco jiného a v určitých letech něco jiného. V průběhu druhé světové války to samozřejmě nemohlo být rovnou, šelak byl drahý a bylo potřeba, aby to bylo nějakým způsobem co nejméně nákladný. Tak. Později samozřejmě tam máte 1923 první vysílání Českého rozhlasu, respektive radiožurnálu, snahou vybudování nějakého všestranného archivu. A to nejdůležitější pro nás, protože od té doby můžeme počítat to, že vznikly nějaké první československé firmy, ESTA a převzatý Ultrafon od Němců, tak tam vzniklo to gro toho, co by dnešní době bychom mohli pojmenovat zvukové kulturní dědictví nebo Zlatý fond. Nicméně do té doby, do těch 20. let, prvních vlastně těch 20 let, kde si myslíte, že byl největší, kde byla větší produkce, nebo kde byla větší produkce pro Čechy, nebo Čechy a Slováky. Zda to bylo v českých zemích, respektive v Rakousku, Uhersku, nebo někde jinde. Opět anketní otázka. Kde byla největší populace Čechů? Po Praze a Vídni, respektive spíš po Praze. Kde přesně? Tam v té době ještě takhle ne. Kolem z 19. století se bavíme o tom, že ta velikánská, jedna z posledních migrací, která byla dle mě, on už to tady řekl, ale můžeš to klidně dodat. Přesně. 250 tisíc Čechů v Chicagu, přes New York do Chicaga, konec 19. století. Takže tohle je jaká nejaktuálnější kniha, co jsme dali dohromady, je to takový první výkop o krajanech ve Spojených státech amerických. Já to nechám kolovat, nicméně jsme se dostali k tomu jako první, můžete projít a vrátíte, jestli ten šálek nevrátíte, tak uvidíte, pod šálek. Tak, takže máme na jednou produkci daleko větší, než je v českých zemích a je to ve Spojených státech amerických, což je naprosto unikát, kdy v těch státech doopravdy velké firmy vytvořily řady etnických nahrávek, nebo pojmenovávaly se buď Ethnic Recordings, nebo Bohemian, nebo Bohemia, a bylo to převážně z 95% české nahrávky pro vlastně krajany. New York, Chicago, Texas, Wisconsin. Oni spíš ten západ byl později, kdy ty krajané vlastně získali víc a víc peněz, byli samozřejmě bohatší, tak se vlastně stěhovali z toho
z té mezizastávky v Chicagu pryč. V dnešní době tam je Little Bohemia, Pilsen Neighborhood, ale už to je, já tomu říkám vždycky, conquered by Mexicans. Prostě už tam jsou Mexikánci, už to nemluví česky a vlastně všichni se tak jako odstěhovali ten Wisconsin a západ. Tak, tím pádem se otevřela ta možnost, že bychom mohli studovat z toho z pozice toho Národního muzea i tyhle ty krajanské věci, ale do té doby, do roku 2017-18, tady nebylo nějaký instituce, která by to řešila. Další anketní otázka. Existuje tady instituce, která to zastřešuje? Kdo zastřešuje třeba ochranu nebo sběr knih? Aha. Kdo má na starosti kulturu třeba? Tak, dobrý, začneme od toho vršku. Budeme padat jako zákon čehosi. Tak, kdo si myslíte, že má na starosti sběr produkce české literatury? Jakékoliv. Ne, tomu to je Šumák. No a jaký knihovny? Národní, ale státní knihovna, 40 let nazpátek zase. Národní knihovna České republiky. Tam je vlastně, samozřejmě vy máte i zde Moravskou zemskou knihovnu, takže povinný výtisk, jde i sem, jde do dalších pěti knihoven v republice, ale to gro se vlastně sbírá a utváří v těch národní knihovně, Moravské zemské knihovně a v dalších krajských knihovnách. Tak, kdo řeší film? Národní filmový archiv. Tak, kdo řeší zvuk? Máš to jako správně. Tak, a teď mi řekni, kde sídlí Národní zvukový archiv. Tak to zkuste vygooglit. A budete to googlit poměrně dlouhou dobu, protože žádný Národní zvukový archiv neexistuje. Národní fonotéka, myslíš tím správně, definuj Národní fonotéku. Myslíš tím jako národnifonoteka.cz? Ono... Já ho založil, ten projekt. Ale děkuju, že se ptáš. Víš, proč jsme založili národnifonoteku.cz, nebo ten projekt? Ono to je virtuální národní fonotéka. Co znamená slovo fonotéka? Co znamená slovo... Slovo fonotéka je, budeme tomu říkat, místo, kde se sbírají zvuky nebo audiovizuály. Takže vlastně to je nějaký ucelený místo, kde by měl, takže můžeme to mít ekvivalent Národního zvukového archivu. V tom roce 2011, když jsme k tomu přišli, nebo když jsem k tomu já přišel, tak později, někdy 2013-14, jsme tady s Moravskou zemskou knihovnou, kde jsem byl zaměstnaný, tak jsem řekl, my potřebujeme mít něco do ruky, aby jsme mohli v světu ukázat, že toto je ta brána do České republiky, do toho zvukového kulturního dědictví. Ale když nebylo té instituce, která neexistuje, nikdo není, prostě není Národní zvukový archiv, není žádná instituce, která by to měla zastřešovat, bavíme se v roce 2011, 12, 13, 14, 15, tak jsme řekli, dobře, tak jako musíme se podívat na to, jestli nějaký snahy někdy vůbec byly. Bavíme se o historii zvuku, 140 let historii zvuku. No, samozřejmě dál, protože bychom se mohli i podívat na tak pána, který se jmenoval Scott Dan Martenville, který do... papíru, který byl vlastně jakoby zakouřený, tak vlastně vyryl zvuk a ten zvuk se nedal samozřejmě reprodukovat, protože neměl nic, co by mohlo samozřejmě to přepsat. Tak to se podařilo až nějakých 5 let nazpátek kolegům z Ameriky, kdy v Louvru je tenhle ten papír z roku 1800, myslím si, že 50 nebo
později, takže 20 let, víc než 20 let před Edisonem, který vlastně to zaznamenal do cínové folie, tak ten Scott Den Martyville to zaznamenal taky. Je otázka, jestli někdo nebyl ještě předtím, ať už to byl kdokoliv, ale takže se můžeme brát, že vlastně on byl první, který zaznamenal zvuk a neuměl ho reprodukovat. Edison byl první, který zaznamenal zvuk, ale uměl ho reprodukovat. Tak, tady se bavíme o 30. letech, kdy Karel Čapek při snaze, respektive při vytváření povinného výtisku, chtěl mít něco jako povinný výlis. Dává to naprostou logiku. Už je ale 30 let poté, co první fonogram archivy ve Vídni, v Berlíně, v Paříži, každý velký město mělo svůj vlastně archiv, který sbíral v tehdejší době nejenom komerční hudbu, ale především takzvaný jakoby field recordings, vlastně ty unikátní nahrávky. Stále se bavíme ještě o nějakých jako začátku 20. století, kdy ani jeden, ani Berliner, ani Edison si nemyslel, že vytvoří něco jako nový zvukový sound industry v angličtině, prostě zvukový gramofonový průmysl. Takže tam se dostáváme k tomu, kdy strašná škoda, že ten Čapek, který sbíral, jeho sbírka je v Náprstkově muzeu, kolem 550 desek, prostě z celého světa, etnické nahrávky, poměrně zajímavý jako pro nás, ale ve světě, protože jsou komerční nahrávky, to zajímavý samozřejmě není, protože každá druhá větší instituce tyhle ty nahrávky má, to vydával His Master's Voice a Columbia a další. Ale pro nás jako celek a pohled od toho Čapka je jako ideální. Každý stát soustředil a uchovával nějaký archiv národní hudby. Když vememe, tady máme tu první nahrávku z roku 1901, já se omlouvám, ale Google dokument neumí přehrávat, takže bych pak musel jedině to někde najít, jestli to nemáme, nemám někde v počítači, ale nejde tam prostě. Co je ale strašně zajímavé, je tohle. Soukromý archiv. Takže co musí ty instituce v zahraničí, ale i vlastně my dělat? My musíme komunikovat s tou soukromou sférou, protože ty sběratelé mají poměrně 90% ty unikátní nahrávky jsou někde schované u těch sběratelů. Tohle je jenom výřez, ta gramofonová deska je poměrně větší, nicméně ty první gramofonové desky toho Emila Berlinera byly na milimetr přesný jako pozdější CDčko. Ale bavíme se o 1890. CDčko přichází v 80. letech 20. století. Což je zajímavý. Strašně hezký. Dobře. My víme, respektive až si to přečteme, tak budeme vědět tu startovací pozici. V České republice to zvukové kulturní dědictví budeme brát, že má skoro 120 let. Ale není tu žádný instituce, která by to schraňovala. Jsou samozřejmě různé menší instituce, které mají ve svých sbírkách kousek tohodle, kousek tamhle toho. Ale není tý hlavní instituce, která by to měla koordinovat jako Národní knihovna, Národní filmový archiv, a která by měla zachraňovat to unikátní. My pak k jedné instituci, spíš soukromí firmě, přijdeme, ale opět se bavíme, kdy státní instituce nebo veřejnoprávní instituce a soukromá firma, to nejde do sebe moc. Pokud z toho nemá samozřejmě ta soukromá firma něco pro sebe, tak ve většině případů nechce. Tak. Ochranu lze zajistit digitalizací. Prosím, pod pojmem digitalizace nechápejme jenom to, že vemu foťák nebo skener a takhle skenuju a dělám z toho obrázky toho textu, jsou prohledatelní, protože tam je OCR, nicméně ta digitalizace je vlastně jakoby ochranné reformátování. My vytváříme vlastně digitální dokument, digitální objekt toho analogového dokumentu, což je ta gramofonová deska. Problém ale je, že teda existují nějaké sbírky, které říkají, my máme gramofonové desky, a když se jich zeptáme, a co tam máte, tak oni řeknou, my nevíme. Takže je problém v evidenci.
Oni vědí, že mají 150 gramofonových desek, ale v reálu neví, co na nich je. Prostě to mají někde tam schovaný v pár bednách, ale v reálu nemají ten seznam těch nahrávek. Ten nejdůležitější bod těch premis jsou finance. My bez těch financí, protože tu není ten Národní filmový archiv, který to má vlastně ve své gesci, že ochraňuje nebo zachraňuje filmy, nebo že tu je Národní knihovna, která digitalizuje a vytváří Národní digitální knihovnu a tak dále, tak dále. Tak my se musíme snažit přesvědčit nejenom tu domácí instituci, aby když už tady máte někoho z Národního muzea, tak jak to, že se tomu Národní muzeum věnuje? Tomu dojdeme taky. Ale je strašně důležitý umět o tom mluvit, umět to prezentovat, mít nějakou platformu, na kterou se podívám. Stejně jako se chodíte dívat na iDnes.cz, aby se dívali na zprávy, na různé zprávy, tak prostě i tahle ta problematika, na který je zachycený, já to vždycky říkám, zvukový obraz z doby, ale můžu se vlastně dostat k prvním áriím opery Rusalka. Operní pěvci prostě z roku 1923, můžu se dostat k Janáčkovi, můžu se dostat k Masarykovi. To jsou věci, které byly zachyceny na té gramofonové desce nebo na tom fonografickém válečku. A tohle bychom neměli, o to bychom neměli přijít. Úplně tím nejdůležitějším bodem pro mě osobně je mít tu vazbu na tom mezinárodní pole, protože pokud já nevím, jak se to dělá, tak se nebudu ptát v České republice, která neví, jak se to dělá, tak musím jít někam, kde ví, kde se to dělá a kdo už někde něco dělá. Takže se bavíme o institucích typu Britská knihovna, Kongresová knihovna, univerzity a další. Tak, to už jsme si řekli, že teda existují nějaké národní zvukové archivy či instituce, které v danou problematiku koncepčně řeší. Britská knihovna není národním zvukovým archivem, ale můžeme ji tak brát i národním filmovým archivem. Kongresová knihovna není národní knihovnou Spojených států. Primárně řeší věci pro kongres. Takže mám různé oddělené snahy, které by měly vlastně tu problematiku řešit. Ale jak je to v České republice? Máme nějaký základní úvod o tom, co se dělo, když jsem naskočil do toho vlaku, respektive on žádný vlak nebyl, to byla zrezavělá kolej někde na 3., 4. Nástupišti a bohužel byla zrezavělá. Ona ta 3., 4. Kolej, to je v té Americe a v Spojeném království, ale je poměrně na očích, je třeba z bronzu nebo ze stříbra, protože prostě se tomu věnují. Ale tu prioritu to nemá, tam samozřejmě jsou různé jiné priority, ale řeší. Řeší to poměrně dost. Ta Česká republika má tu nevýhodu v tom, že, a můžeme tady zmínit, že máme Český rozhlas toto řeší. Český rozhlas je veřejnoprávní instituce, to je taková polostátní, kdy hlavně musí tvořit rozhlasové pořady. Má samozřejmě ten další druh toho nosiče audio, pásy magnetický, ale to se bavíme od 20. 30. let a dále. Stále to gro nám uniká a to ten Český rozhlas nemá. Samozřejmě byl to jeden z velkých vydavatelů, který posílal po celé republice gramofonové desky, pořady a další a natáčel, ale je poměrně takový solitérní, že na tu spolupráci v tom roce 16, 17, 18 vlastně moc nepřistupuje. Což je snaha samozřejmě změnit a my se k tomu dostaneme, až se dostaneme k té Národní fonotéce. Tak, tohle je nejhorší věc, co se mohla stát vlastně pro ty zvukové dokumenty. Máme nejvyšší dokument státní kulturní politiku a do roku 2015 tam nebyla zmínka ani kousek o zvuku. O ničem, prostě o tomto nosiči prostě nebyla zmínka. No jo, ale jak přesvědčit ministerstvo kultury, aby ve státní kulturní politice na určitá léta, kde se rozhoduje o milionech, kde je potřeba, aby doopravdy
byly zaznamenány ty věci, tak jak ho přesvědčím? No tak, jak jsme tam dospěli, v tomhle tom mají knihovny prostě největší zásluhu, že ty knihovny mají takzvanou ústřední knihovnickou radu, která je poradním orgánem Ministerstva kultury. No a když přišla státní kulturní politika na léta 15 a dále, tak se samozřejmě musela komentovat, vytvářet. Ale to už byla doba, kdy jsme měli v ruce tu virtuální národní fonotéku, kdy jsme mohli říct, Moravská zemská knihovna se tomu věnuje, aniž by to měla ve svý gesci, aniž by to měla ve svém statutu, nic. A věnuje se tomu, že sbírá co? Informace o těch sbírkách, že spojuje ty instituce na virtuální úrovni. Takže se vlastně jakože nominovala do toho, že je Národním zvukovým archivem pro Českou republiku a dává na jedno místo informace. Suprafonline, radiotéka, audiotéka, soukromí archivy, knihovny, archivy, muzea, ale jenom to, co je dohledatelný, či co je prohledatelný na internetu. To znamená jejich otevřené databáze, který vidí ven, respektive Google do nich umí vlézt, protože to není žádný deep web a tak dále. Tím pádem máme na jednom místě nějakou bránu, která nám říká, tak návštěvníku, když vlezeš na národnifonoteka.cz, tak můžeš vyhledat prostě informace potřebné, které se nachází ve sbírkách, které jsou zpracovány. Myslím tím zevidovány. Co byla strašně důležitá věc je, že v roce 2015 jsme teda doopravdy začali šít poměrně dost do státní kulturní politiky. Moravská zemská knihovna si vzala za své, že bude provozovat virtuální národní fonotéku, chápejme virtuální národní zvukový archiv, a že bude koordinovat a metodicky podporovat ochranu, zpracování a zpřístupňování zvukových dokumentů. Je to poměrně už dlouhá historie, bohužel smutná, ale zaplať pánbu za akademickou půdu, protože na akademický půdě můžete dělat co? Kritizovat, to je ideální. To se všechno změnilo. Takže v koncepci Moravské zemské knihovny máme na 5 let, že se tomu bude věnovat. Víme, že se věnuje virtuální národní fonotéce, že bude prostě koordinovat tu problematiku. Zaplať pánbu za to. Našla se instituce, která je, Ministerstvo kultury je pojmenovává Big Six, Velká šestka. Kdo si troufne říct, kdo je Velká šestka pod Ministerstvem kultury? Kdo by mohl být zřizovaný Ministerstvem kultury a být ve Velký šestce? Zkuste to aspoň dohromady dát. Házejte nějaký jména těch institucí. Národní knihovna je jedna. Druhá? Skoro o všech jsme tady mluvili. Ne, mluvili jsme jenom o půlce. Městská pražská je maximálně krajskou knihovnou v kraji Praha, ale v reálu. To jsou všechno krajské knihovny. Takže vyšší bere, což je národní knihovna, ale budeme říkat, že na Moravě je Moravská zemská knihovna v vozovkách národní knihovnou. Tak jsme tady měli co? V reálu, když si představím ty různý druhy dokumentů, tak ono k tomu dojdu. Takže mám Moravskou zemskou a národní knihovnu. Kdo je? Takže? Veřejnoprávní instituce? Ne. Snažili se o to. V 90. letech po vzoru Národního filmového archivu, který je zřizovaný Ministerstvem kultury, ale je poměrně problémový, protože on vlastně je i ministerstvem vnitra, protože je archiv a tak dále, tak se Český rozhlas snažil v těch 90. letech vytvořit něco jako Národní zvukový archiv ze svýho archivu. Má poměrně velký archiv, 200 000 gramofonových desek, 100 000 pásů a tak dále. Nicméně se mu to nepodařilo.
A to bylo to jeden z mnoha v těch 120 letech té historie, kdy to začalo Českou akademií věd a umění prostě ve 20. letech, Čapkem, nějakým... Ten socialismus je nám poměrně dosti jako ještě schován, tam jako tu historii nevíme, co se dělo, ale třeba přišlo České muzeum hudby a vytvářet své věci, ale pak samozřejmě přichází ten Český rozhlas, celou dobu to byl Československý rozhlas a v těch 90. letech po vzoru právě toho Národního filmového archivu chtěl udělat Národní zvukový archiv. A nepodařilo se to. Na konci 90. let se snažili prostě velcí muzikologové dát dohromady něco jako Národní fonotéku, ale furt to byla nějaká budova. Což v dnešní době se říká, no tak dáte nějaký projekt do evropských fondů a budete mít budovu. Ono to není tak jednoduchý, protože ty sbírky máš rozutečený. A první věc, kterou potřebuješ, je, musíš nejdřív o nich vědět a musíš dát vědět těm lidem. Takže proto jsme tam přistoupili do té virtuální národní fonoteky. Dobrý, tak máme Moravskoslezskou národní knihovnu, Národní filmový archiv, Národní galerii, Národní památkový ústav a Národní muzeum. Velká šestka. Ministerstva kultury, zřizovaná ministerstvem kultury. Takže vlastně všichni tyhle ty velkící generální ředitelé mají vlastně jsou zaštíceni ministerstvem kultury. Což bylo ideální, protože v téhle době, toho roku 2015, se vlastně udály ty nejdůležitější věci, které teď generují výsledky. My jsme řekli, že samotným bodem bude uchovávání národního zvukového dědictví. Poměrně velikánská pasáž, můžete se nádherně do toho podívat, můžete se podívat i do plánu implementace státní kulturní politiky, ale je to tam černý na bílým. To, jestli dostane ta instituce peníze nebo nedostane, jo, to už je věc ministerstva financí a ministerstva kultury a dalších. Nicméně se na tom dalo stavět. Takže ta státní kulturní politika, ona říká, máme nějakou koncepci, vždycky musím mít nějakou policy, musím prostě říct, co je problémovýho a to jsme vytvořili. To jsme vytvořili v roce 2014, vybudování nějakého metodického centra v Moravský zemský, ale už se zde poprvé objevuje to Národní muzeum. Zaplať pámbu za to, že to tam kolegové z Národního muzea tehda, já tam nebyl ještě, dali, protože v tuto chvíli ty otěže jsme přebrali my, to Národní muzeum, a všechno to vysvětlím. Nějaký dlouhodobý úložiště a provozovat a rozvíjet portál virtuální národní fonotéka. Takže to tam je. Sice je to černý na bílým, ale neznamená to, že ty peníze samozřejmě dostanem, nebo se dostanou. Když to srovnám se světem, vlastně otočím to, co jsme teďka probrali, tak jako ano, víme nějakou stručnou historii, něco málo, jsme si řekli o institucích z průběhu toho 20. století, co se tak nějak dělo. Ten svět je v tomhle tom poměrně dosti daleko. Nejenom Spojené státy, nejenom Velká Británie, ale i baltické země, Mexiko, Austrálie, Jihoafrická republika a další. Ale jsou ideální by bylo před nějakou prací jít, takhle objet celý svět, vzít z toho inspiraci, napsat projekt a podle něho to budeme dělat. Což je pravda, bylo by to hezký, ale v reálu vždycky se musím teď dívat na to tak, že to, co je best practice ve Velké Británii, nemusí být best practice v České republice. Takže se snažíte vždycky transformovat do toho českého prostředí. Někdy se to daří, někdy se to nedaří. Problémem číslo jedna bylo, že já jsem začal postupně od roku 2012 vlastně jezdit všude možně na dovolený a někdy jsem napsal nějaký projekt, kdy jsem se podíval na konferenci, ale od toho roku 2013 jsem prostě jezdil po konferencích. Litva, Jihoafrická republika, Paříž, Kongresová knihovna, Washington DC, Berlín, Ghana. No, někdy více do Ghany, tam je to sundalo, antibiotika, otrava jídlem a tak dále, ale pudíš, byla to zkušenost. Nicméně tohle všechno, co jsem takhle vyjmenoval, a bohužel jako pro nás, je, že nikdo se nezajímal o nějaký kontinent 1, o nějaký kontinent 2, o nějaký kontinent 3.
Od roku 2013 já jsem v asociaci mezinárodní, která se zaměřuje vlastně, říká se International Association for Sound and Audiovisual Archives. Držím tam i nějakou pozici v komisi, která nám umožňuje vlastně jakoby vytvářet tu evidenci a dávat dohromady nějaký databáze. Ale to umožnilo co? Já tomu říkám networking. Prostě je potřeba nejenom napsat e-mail na nějaký kontakt do kongresové knihovny, jak dlouho si myslíte, že vám budou odpovídat. Oni vám třeba neodpovědí, prostě zahlcení. Ale vy se můžete na tom místě, na té konferenci seznámit, sejít s lidmi, který doopravdy tu problematiku řeší. A to bylo vlastně to, co nastartovalo i ty práce tady v České republice, že jsme začali jako chápat, jak se to dělá. No je to poměrně smutný, když máme tu sbírku a nevíme, jak ji máme ochránit, ale zaplať pánbu za to, že ty zdroje jsou samozřejmě otevřený, jsou volně dostupný, nicméně vidět, jak to vypadá ve světě a co s ním dělají, je samozřejmě úžasný. Důležitou součástí je budovat nějakou databázi nebo knowledge, já tomu říkám knowledge base z té asociace, ale jsou různé jiné asociace v Americe, jsou asociace ve Velké Británii, Baltická asociace, Austrálie a další. Nicméně ten společný cíl je jasný, ochránit ten zvukový, ten obsah. Oni se samozřejmě snaží ochránit i ten nosič, což je v pořádku, protože nikdy nemůžeme říct, že tak teď jsme to vyfotili iPhonem, ten text, tak to je správně, to jsme archivovali. Ten text je ten nejméně složitý v dnešní době. Ale ten zvuk, co potřebuji k tomu, abych ten obsah získal? Potřebuji k tomu vždycky nějaký přístroj. A když ty přístroje už nejsou, nebo odchází, nebo už nejsou ti, kteří umí obsluhovat ty přístroje, tak mám problém. Ale to je ta věc, která je ideální zachytit na papír. Všechno to jsou volně dostupné věci. Já osobně doporučuji tohle si stáhnout v PDF-ku a kdo by aspoň trošičku chtěl něco vědět k metadatům, kdo by chtěl aspoň trošičku vědět něco k nějaký etice a principům. Tadle je to T4.5. Trojka TC03 je celá v češtině. Byli jsme první zemí, která nový vydání etika a principy uchovávání toho audiovizuálního dědictví dostali do českého jazyka jako do studijního materiálu, což je prostě úžasný. Stáhnout PDFko. Takže máme tady nějakou zastřešující asociaci deštník, která pod sebou má dalších x asociací a dalších x institucí a jedinců, který vytvářejí tu knowledge base. Tak. Dostáváme se zpět k tomu problému. Dobře, tak na té národní úrovni té instituce není, což už víme, že je. Byla to ta, nebo měla to být ta Moravská zemská knihovna, která to dostala všechno do statutu. Měla se samozřejmě tomu věnovat, ale realita je poměrně jiná. Ta změna nastala samozřejmě v roce 17. Z roku 17 na 18 se udály úplně ty největší změny. My v roce 2017 jsme, to tam můžu nechat, my v roce 2017 jsme vlastně udělali to, že jsme řekli, dobře, tak já už se nenacházím v Moravský zemský, už nejsem ani v městský knihovně v Praze, ale stáhlo si mě Národní muzeum a řeklo, tak Národní muzeum tady má sbírky. Národní muzeum, to je idea, to se mě strašně líbí, ale teď už je to zase jenom o té jedné budově, že když se otevřelo, ale je to pravda, Národní muzeum není jenom jedna budova, nebo není jen jedna budova, má samozřejmě x dalších budov. České muzeum hudby, Muzeum Antonína Dvořáka a další. Tím pádem má různá oddělení a různé sbírky. A i v těle z těch sbírkách se samozřejmě nachází co? Nejenom 3D objekty a nejenom mapy a knihy, ale samozřejmě i ty zvukové nosiče.
což je naprosto skvělý, protože to generuje to, že můžeme pak tvořit nějakou vědu a výzkum, na kterou získáváme finance od Ministerstva kultury, protože jsme tvořili vědu a výzkum, respektive výsledky v rámci vědy a výzkumu. A na základě toho rozdíl mezi nynějším hodnocením vědy a výzkumu instituce Národní muzeum Ačková instituce a Moravskou zemskou Péčková instituce je těch 29 milionů ročně na nadcházejících x let. Třeba. Dávám jenom příklad. Ale to jsou poměrně malé peníze, ale velké peníze dovnitř do té instituce, kdy vlastně my vytváříme určitý projekty a těma projektama máme možnost tady vytvořit knihu, snažit se prostě vytvářet další knihy a tak dále a tak dále. Čeká, tam možná pošlu, ať to tam dojede za těch 30 minut. Já jenom v rychlosti okomentuju. My jsme se snažili vytvořit pomůcky. A dám zase anketní otázku. Myslíte si, že existuje v České republice historie zvukového průmyslu na území českých zemí? Čistě jenom ano, ne. První lavice neodpovídá. Tak kdo myslí, že ano, tak zvedne ruku. Kdo myslí, že ne, tak zvedne ruku. Říkám zase to ne, zdržel se hlasování neexistuje, takže jsme teďka zjistili, kdo se věnuje a nevěnuje. Takže spíš ne, si myslíme. No, tomu tak bylo. Do toho roku 2016. Pak přišel svět a řekl, my bychom ale strašně rádi chtěli vědět, jak to vlastně bylo v tom Československu. Oni to Československo myslejí i teď, přijedete do Ameriky a řeknou, odkud seš? Ty jsi z Československa. Česká republika. Takže ten problém samozřejmě s tou edukací mají oni, my ne, my víme těch x desítek států a kde jsou a tak dále. Ale to je jedno. Svět si vyžádal historii zvukového průmyslu na území českých zemí. My končíme v roce 46 s tou historií. To je strašně důležitý mezník pro druhou polovinu toho 20. století. Tak jsme ji napsali, ale pouze jen v angličtině. Protože ta Česká republika o to zájem neměla. Nicméně jsme z pohledu spoluautora pana Gabriela Gessla, soukromého sběratele, 60 let sbírání historie všeho možného, jsme dali dohromady nějakou takovou publikaci. Všechny ty publikace, až na tamtu, co jde tam, tak můžete mít na Internet Archive. archive.org volně ke stažení, což je ideální, protože to je samozřejmě studijní materiál. Takže jsme zachytili nějakou historii zvukového průmyslu, ale pak jsme začali vytvářet další publikace. Já je pak okomentuju. Tak, tohle by měly být základní, teda berte to tak, že to říkám já, můžu se mýlit, ale mělo by být tomu věnováno. Prostě kdo přijde k nějaký sbírce, tak by měl se na to koukat tímto způsobem, nebo aspoň těmito otázkami. Tak. Ministerstvo kultury dává možnost především 99,99% knihovnám možnost nějakých způsobů financování. A to financování projektů, který něco samozřejmě vytváří. To se opět podařilo v tom roce 2016-17, kdy jsme vlastně nastartovali nějakou evidenci, nastartovali jsme nějakou edukaci, nastartovali jsme nějaký vývoj a nastartovali jsme nějakou digitalizaci. Veřejné informační služby knihoven. Ideální věc, kde můžu vlastně čerpat nějaké finance, když mi na to v úzovkách instituce nedává. Co budu financovat? Budu financovat službu, budu financovat lidi, budu financovat materiál, prostě to, co mě samozřejmě chybí. Ale je to strašně malinká věc, kterou nemůžu posunout tu problematiku. Tady jo, tady to byla milionová záležitost, ale tady se bavíme o desítkách tisíc korun, což samozřejmě budu dělat 30 let a stále budu na tom samém místě. Proto je důležitý strašně
ta spolupráce. Vy máte v ruce ještě jedna publikace z Moravský zemský, kde jsem tam ještě byl. Dali jsme dohromady kompletní vlastně, ono to trošku degraduje, jo, že to je katalog. Je tam historie gramofonové firmy ESTA od roku 29 do roku 46 a dále, s kompletními nahrávkami v podobě seznamu, protože samozřejmě nemůžu mít kompletní nahrávky, musel bych je někde v nějakým způsobem přepsat a tak dále, ty firmy do roku 46. Už se ale po druhý setkáváme s nějakým rokem 46. Co se stalo v roce 46 v Československu? Čeho? Zkuste definovat lépe k tomu, co tady probíráme. Máš samozřejmě pravdu, zestátnění, nebo respektive znárodnění gramofonového průmyslu. Vše, co se do té doby, do roku 46 nacházelo na území Československa, bylo v roce 46, 47 hozeno do jednoho balíku, a to národní podnik gramofonové závody a vydavatelství Suprafon. Tam začíná ta jejich historie. Ona samozřejmě, ten Suprafon se hlásí k tomu, že už byl od roku 30, protože přivzal Ultrafon Estu, ale on samozřejmě tím znárodněním získal ten národní podnik nejenom tyhle dvě velké československé firmy, ale třeba filiálku, jak se jmenovala ta firma, která měla gramofon a vedle toho stál takový pejsek. Přesně tak, Hlas jeho pána, His Master's Voice, HMV, kdo pojede na Oxford Street v Londýně, půjde do obchodu, tam je HMV, tak to HMV znamená His Master's Voice, je tam nádherný ten nipper, pejsek a s troubou. Tady měli filiálku v Ústí. Takže se může stát, že ze 60. let se ty znalci ptají, proč máte na Suprafonce nebo na Mezinárodní diskotéka divadla hudby Karouza z 20. let. No proč? No protože ve 46. k tomu Suprafon přišel jak slepej houslim, no a samozřejmě začal prodávat, publikovat a tak dále. To je taková ta temná stránka toho. Nicméně, my jsme právě s panem Geslem, a já to poměrně dosti dodržu, vlastně začali studovat do toho roku 46. Takže od konce toho 19. století do roku 46. Dali jsme dohromady tyhle tři publikace, kdy tohle budeme brát jako historie a informace o nahrávkách na té firmě ESTA, tohle bereme jako zvukový průmysl na území Československa, českých zemí teda, a tohle to je takovej rádce pro ty, kdo třeba sbírají nebo kdo evidují ty gramofonové desky, aby pochopili, co to jsou, jaký jsou identifikátor. Jaký unikátní identifikátor má kniha? ISBN. Jaký unikátní identifikátor má gramofonová deska? Ještě no? No a to bych se jinak neptal. Má čísla. Hele, nechodil jsi ke mně. Že jo, já si tě pamatuju. On se tu knihu totiž. Tak, každá je strašně důležitý. Kniha má samozřejmě ISBN, International Standard Book Number, nikoho to z vás nemusí zajímat, ale prostě to je ten čárový kód vzadu na té knize, podle toho vědí a dohledají všichni ve světě, že to je ta kniha, která to je. Ta gramofonová deska má to samé, co máme my. Co máme my za unikátní identifikátor? To je blbost, to má každý druhý stejný. Jinak, další? Přesně. Tak, hele, ty jsi byla ale na té exkurzi včera, no jo, tak to víte, jasný. Tak, rodný číslo. Rodný číslo je nejunikátnějším identifikátorem nás. To matriční číslo je vlastně rodný číslo čeho? Kolik matričních čísel má gramofonová deska? Dvě, pokud je dvoustranná. Ona může být jednostranná, takže může mít 1 až N. To matriční číslo je vazba k čemu? K tomu nosiči,
nebo k tomu obsahu? K tomu obsahu. Takže pod tím matričním číslem já najdu tu danou nahrávku a vím, pokud, ale vím ten seznam, tak dokážu říct, v jakém roce a tak dále, protože určitě nějaký číselná řada. Takže to jsme vlastně dali dohromady zde, kde jsme řekli, hele, ale tady máš takovýho rádce, podívej se na to, aby si se pohyboval v nějaký podobě, když budeš tí prostě 15 zajímavých firm v Československu, tak aby si dokázal vidět, jak je máš rozklíčovat. Je to samozřejmě, můžeme říct, ještě by mělo vzniknout dalších 10 svazků, aby jsme pokryli všechno. Tohle byl první výkop. Tak, tady jenom něco málo k té knize. Ona, jo, tady to je škoda, tady není ten odkaz. Nicméně archive.org, napište tam prostě Recorded Sound a tu knihu si můžete stáhnout, přečíst v mobilu, aplikaci, prostě to bylo, to je strašně důležitý, že se to rozšíří samozřejmě dál, protože těch knih je třeba, nevím, 200 jenom. Těch knih, ta Bohemia on Records, co jste měli tu první, tak samozřejmě těch je víc a jsou už i v knihkupectví. I Barvič a Novotný je má, aspoň dvě. Tak, když jsme se bavili o té spolupráci, tak kde se vy koukáte v dnešní době na písničky? YouTube, Spotify, iTunes, Napster, prostě cokoliv. Tam si je poslechnu. Ideální je samozřejmě si poslechnout od nějakou jako ukázku a pak si ji stáhnu, koupím a tak dále. No jo, ale co udělají knihovny nebo paměťové instituce v České republice? No musí mít nějakou, my tomu říkáme digitální knihovna. Samozřejmě tohle je ta nejaktuálnější u nás v Národním muzeu, nicméně ten vývoj je prostě celorepublikový, je to otevřený, prostě otevřený zdroj, otevřený z open source. A tady vlastně, co se digitalizuje, vidíte, že na jednom místě jsou všechny možné noviny, publikace a další zvukový nosiče. Problém je, co je problémem toho zpřístupnění? Autorský právo. Který víc, majetkový nebo osobnostní? Majetkový je 50 let od vydání. To je tak problémový není. To osobnostní je kolik let? Zkusíme levá horní část. No, kdyby to bylo po dobu života autora, tak by to bylo skvělý. Horší je to, co je pod... A kolik autorů a interpretů může být na gramofonové desce? 1 až N. Takže se může stát, že nahrávka z roku 1910 bude mít 3 autory, ten poslední mohl umřít v 90. letech a od té doby, protože byl poslední, musím odpočítávat 70 let. Takže najednou se dostávám k naprosto úplně nelogickému roku, respektive číslu 150 let třeba, když si prostě na to, když si to nepustím z pohodlí svého domova, což je průser. Teda průser to není, je to problém. Musím mít kam do té instituce, která to vlastní, nebo si to koupit. Takže samozřejmě já si něco můžu pustit a něco ne. V tomhle tom, a to se dostaneme hned sem, v tomhle tom je unikátní to spojení těch zdrojů na té virtuální národní fonotéce. Jedno přístupové místo, ale jako to nejdůležitější, což vždycky ideální je citovat sám sebe, ale informace o existenci, lokaci a podobě zvukového dokumentu. Co mám na mysli tou existencí? Že to někdy existovalo, můžeme to vědět z toho, že máme nějaký seznam těch nahrávek, ale že to existuje i teď, vím, kde to je, to znamená, nachází se to v Moravský zemský knihovně, nachází se to v Národním muzeu, nachází se to v Českém rozhlase, nachází se to v Suprafonu a má to nějakou podobu. Můžu si to poslechnout, můžu si to půjčit, můžu si to koupit. A teď se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu. My bychom měli, protože samozřejmě máme tu Suprafon je soukromý subjekt, ale samozřejmě ochraňuje co? No, ochraňuje zvukové kulturní dědictví, protože ho v tom 46. samozřejmě získal a on ho stále má. Problém je,
že ale není zevidovaný, takže se neví, co tam je. Neví to samozřejmě ta virtuální národní fonotéka. To, co ale je zdigitalizovaný, to znamená převedený z toho analogu do té digitální podoby, tak ta fonotéka ví. A teď je to, co je strašně důležitý ze strany Českého rozhlasu a Suprafonu, že vlastně on dává vám možnost, stejně jako to dělá iTunes, si poslechnout tu část. To je úžasná záležitost, protože my nemůžeme řešit všechny problémy České republiky a světa, ale my můžeme dát na jedno místo právě tu možnost. Běž si to poslechnout do knihovny, běž si to půjčit z knihovny, půjč si to z pohodlí svého domova na internetu, nebo si to kup. Samozřejmě, že nebudu mít nikdy žádnej nebude ten průsečík takový geniální, že u všeho bude platit všechny tyhle ty premisy, že prostě můžu si to koupit, poslechnout a tak dále. Protože to bohužel není zevidovaný a není to samozřejmě zdigitalizovaný a tak dále, tak dále. Ale do doby, dokud já nebudu vědět, proto se vytvářejí ty diskografie nebo seznamy těch nahrávek, tak do doby, dokud já nebudu vědět 100% těch komerčně vydávaných nahrávek, protože tady samozřejmě je i ta menší část těch nekomerčních, to jsou ty field recordings, to jsou ty nahrávky, o kterých si Edison myslel, že tak se nahraje na váleček Woodrow Wilson nebo se to bude používat v kanceláři, ale vůbec mu nedocvaklo, protože mu to docvaklo později v těch 10. letech, že vlastně vytvořil ten zvukový průmysl. Později samozřejmě gramofonový, protože ta samozřejmě to do těch 50. letech přišla vinylová deska a postupně nastartovala to, co vaši rodiče nebo i vy máte v svých domovech, na chatách a tak dále. Tohle je jenom taková zajímavá věc, je takový zjevně roztažený, ale my když jsme argumentovali na ministerstvu kultury, ale i vlastně před tím vedení té Moravské zemské, která bohužel tohle to pustila, prostě se tomu nevěnovala. Zaplať pámbu za to, za Národní technickou knihovnu, která si to vzala do gesce a vlastně po té technologické stránce vyvíjí ten portál. Protože do té doby ta Moravská zemská prostě to dala se na druhou kolej a vůbec se tomu nevěnovala. Což je největší průser, protože když nastartujete něco, co pak používá doopravdy skoro celý svět, nebo aspoň část, divili byste se, ale tady je těch mobilů víc, než já viděl dneska dopoledne v Brně v centru. Tam má každý druhý mobil a já jsem si vybíral z 20 Uber driverů, který mě odvezou někam v té Ghaně. Ale byla to taková srážka s realitou třetího světa. No. Nicméně prostě je to prostě potřeba brát. No. Takže tohle jsou čísla z roku 2015, 16. Teď to má 100 000 těch návštěv a drží to bez nějaký reklamy. Kdo někdy slyšel, a ty, co slyšeli, nebudou odpovídat o nějaký virtuální národní fonotéce. Vlastně nikdo jste o tom neslyšeli nikdy. No jo, ty jsi o tom slyšel, říkám, kdo už o tom slyšel, tak to nebudu odpovídat. Což je ten největší problém. My se musíme naučit vlastně propagovat tu značku. Tohle je prostě brand. Stejně jako jste dostali z pytlíčku nějaký divný logo, který pak vám vemu, ale to je právě to umění, jakým způsobem to propagovat. Samozřejmě ten svět to zná proč, protože tím, jak se jezdí na ty mezinárodní konference, tak se to prezentovalo a ty hlavní ohniska toho využívání, že jsou převážně i ty český enklávy Edmonton, Vancouver, Chicago, New York a další. Tohle je jenom ukázka toho, kdyby náhodou někdo chtěl se podílet, tak my jsme otevřeli pod tu mezinárodní asociací takový mezinárodní projekt, který říká, aha, tak my bychom potřebovali vědět z toho celého světa, co už vlastně existuje za ty seznamy. Jo, stejně jako jsme měli tu Estu, tak co existuje za ty seznamy? Tak jsme vlastně vytvořili s kolegou z Harvardu, jsme vytvořili databázi, kde jenom čistě schraňujeme ty informace, že to někde existuje.
Vy můžete namítnout, no jo, ale proč nemáš nějakou databázi otevřenou, kde už vidíš ty data a tak dále. Ty jo, toto se snažili velké instituce na celém světě a nikomu se nepodařilo vytvořit archiv všech gramofonových desek a fonografických válečků na jednom místě. Bude to tvrdý voříšek, ale mohlo by se to někdy podařit. Tak to je jenom čistě inspirace tomu, jak by to mohlo vypadat. Tohle je zajímavý projekt. Slyšel někdy někdo o Internet Archive? Tenhle ten pán je poměrně zajímavý človíček, to je zakladatel. A takovej dosti razantní člověk, kdy já mu říkám, ale my ti nemůžeme dát všechny nahrávky, které máme, dokud nám nedáš peníze na to, aby jsme je zdigitalizovali. A on řekne, no jo, ale když já ti dám peníze na to, abys to zdigitalizoval, tak mi ale musíš dát všechny ty nahrávky. Já mu na to odpovím, no jo, ale my máme autorský zákon, který říká 70 let a tak dále. A on říká, na to já prdím, to je mi úplně šumák. Pro mě je důležitý, že to je zpřístupněný. A to je zajímavá věc s přístupním, protože si řekne, kde není žalobce, není soudce. Kdo ho bude žalovat, že zpřístupnil gramofonovou desku ze 40., 30., 20. let a ta stále je pod chráněná autorským zákonem? Kdo ho bude žalovat? Pokud ho někdo mu řekne, proč jí tam máte volnou, tak ono ale udělá tohle. Neudělá jí volnou a stáhne jí. Ale do té doby bavíme se o 100 letech starých nahrávkách. Je to jeden pohled na věc. U nás nereálný v České republice. Ale u něj prostě v té Americe je to možný. Já neříkám, že to je dobře, nebo že to je špatně. Já tvrdím poměrně obdobnou věc, že to, co se zdigitalizuje, by se mělo zpřístupnit primárně. Samozřejmě dodržuju to, aby to bylo zpřístupněno dle autorského zákona, ale máme tam aspoň tu možnost, že ty můžeš přijít do té instituce a poslechnout si to. To má být ten účel. Nemá být zádrhel, že je, to je po autorským zákonem, tak to digitalizovat nebudu. No jo, to bude ještě další 60, 70, 100 let. Takže my bychom měli mít povědomí o tom, co by je. Někdo musí být, a to nejsem já, říct, tohle je unikátní, to zachraň. A to je strašně důležitý, ale málo kdo tohle s to udělá. Tak, máme ještě čas? Projekty Národního muzeu. Už to skoro vypadá stejně, když přijedete do Prahy. Je to trošku světlejší. Přišlo to o tu tmavou barvu, ale vypadá to hezky. Vypadá to hezky, ale jeďte tam někdy, až tam nebudou ty fronty. Tak. Výhoda toho Národního muzea je tím, že je vědeckou institucí. Vědeckou institucí jsou samozřejmě i univerzity, vědeckou institucí Akademie věd a dále. Ale to Národní muzeum, zaplať pámbu za to, to je jenom čistě jako informace pro vás. Na základě těch výsledků, ať už to jsou odborné články, publikace, katalogy z výstav, ale i databáze, funkční vzorky, patenty, metodiky, tak se to hodnotilo. Na základě toho, co odevzdali, jak to bylo kvalitní, se dostávaly body a na základě toho ty body generovaly finance. To Národní muzeum, já zase budu radši zaokrouhlovat, protože nevím přesně, má kolem 30 milionů korun ročně na to dělat ty vědecké projekty. Takže vlastně vnitřně, když je někdo vědeckým pracovníkem Národního muzea, tak může vytvářet nějaký vědecký projekty. Proto my jsme začali s nějakou čistou evidencí ve sbírce Českého muzea hudby, ale začali jsme i dělat Spojené státy. Protože Náprstkovo muzeum, protože České muzeum hudby a sbírky a tak dále. Ale nikdo vlastně do té doby nikoho nezajímali ty Spojené státy. Což je strašná škoda, protože ta daleko větší produkce byla, že jo, v těch Spojených státech amerických. Oproti tomu tady to začalo až později první republikou. Tak.
Tohle byl vlastně zlomový projekt, který vypadal takhle nějak, to se muselo odevzdávat v kolika výtiscích, ne, v jednom výtisku se všema možnýma podpisama. Pana docenta Beka, generálního ředitele Národního muzea, ředitelem knihovny Akademie věd, ředitelem Národní knihovny a všichni tyhle ty, protože ten projekt byl ten aplikovaný výzkum věda, nový fonograf, naslouchejme zvuku historie, tak nám dal, ubral mě 2 měsíce života v roce 2017, kdy se to muselo odevzdát ve 2 měsících, napsat a odevzdat, protože samozřejmě nedělejme to jednoduše, když to jde složitě. Všichni si myslí, že máme napsaný ty projekty ve šuplíku, jenom to takhle vyndáme, aktualizujeme rozpočet a ono to hned půjde. To můžeme dělat s malýma projektama, ale ne s projektem, který má 1,3 milionu. No, je tady někdo, kdo nerozumí česky? Anybody here who's not receiving Czech language? Škoda, tak budete mít průpravu v angličtině. 5letý projekt, 4 velké instituce, samozřejmě národní nebo vědecké instituce, přes 30 lidí, protože to je jeden cent, to je jako druhořadá záležitost, ale je to super, a 25-6 milionů korun na těch 5 let. A to nám dalo možnost, že vlastně ty instituce se postupně začaly věnovat něčemu, co se do té doby nikdo nevěnoval, ať už to je nějaký způsob evidence, nějaký způsob vývoje určitých národních nástrojů, analýzy, případně i vlastně vytváření studijních programů, respektive předmětů na Masarykově univerzitě. Což bylo strašně důležitý pro nás, protože my jsme řekli, je potřeba mít to uchovávání kulturního dědictví a je potřeba mít nějaký digitální kurátorství, kde do té doby samozřejmě, že jsou zvukoví inženýři, samozřejmě, že jsou muzikologové, samozřejmě, že jsou archiváři, ale já potřebuju někoho, kdo je schopný všechny tyhle ty věci znát a vědět, že tam musí tyhle dosadit, ale mít ten rozhled. Budou to takové hrátky s logem, kdy to logo je to kombinace gramofonové desky a toho válečku, takže je to samozřejmě kombinace toho, že se bavíme o jedničkách a nulách, desce, nějakému ramenku, nějakému hrotu a tak dále. Co je strašně důležitý, je to, že tohle jsou jenom třeba Národní muzeum, 4 pilíře, ten 5. pilíř my máme jako edukaci, protože je strašně důležitá předávat ty informace, ale je strašně důležitý, aby ty sbírky toho Národního muzea, a tady se dostáváme k tomu, ta sbírka Národního muzea není nijak velká oproti jiným sbírkám, ale je strašně důležitý, aby Národní muzeum vlastně nastartovalo zvukový laboratoře tak, aby okolní instituce v Národním muzeu, v České republice, ale i samozřejmě v centrální Evropě, východní Evropě, kdekoliv, měli možnost a věděli, že my máme možnost zpracovávat historické zvukové nosiče. Což je zajímavý pro někoho, ale velice potřebný pro třeba menší archivy, které mají ten ohrožený druh nosičů. Když tady máte nějaký pilíře, který se prostě postupně věnují ochraně toho fondu, evidenci, nějaké digitalizaci a zpřístupňování. Ono v reálu to vypadá, nebo v reálu to nevypadá takhle, protože už jsme asi dávno překonali tu nějakou verzi toho workflow, ale prostě na začátku, když jsem říkal, tak musíme to nějakým způsobem dát na papír, tak v jednoduchosti je síla. Prostě mám sbírku,
musím ji nějakým způsobem ochránit. To ochrana znamená, že ji přebalím, umeju, ne, že ji hodím do pračky a vyčistím, ale jako poměrně se to k tomu blíží. Musím to nějakým způsobem prostě nafotit, evidovat, zpřístupnit v nějakým systému, musím o tom dát informaci do nějakého velkého systému, národního, no a pak můžu jít a můžu digitalizovat, přepisovat, můžu mít nějaký archivní kopii, budu mít nějakou uživatelskou, uživatelské kopie jsou vlastně všechny MP3. To, co si kupujete na iTunes a další, tak to jsou všechno vlastně MP3, to není vlastně archivační kopie. A pak to můžu nějakým způsobem zpřístupnit v digitální knihovně. To je ten nejjednodušší možný postup. My jsme to dotáhli trošičku dál, že jsme řekli dobře, tak jo, ale musíme teda mít nějakých 9 bodů. Tohle je prototyp piktogramu, který bychom chtěli dávat na tašky, na nějaký kartičky, ale inspirovat i tím ten svět, že vlastně od té původní nějaký identifikace po ochranu, focení, katalogizace nebo evidence, zdigitalizace, po zpřístupnění, ale i po nějakou, jakoby, ježiši, co to je, vývoj, po edukaci. Tady to vlastně je od té jedničky do té dvojky. Všechno tohle z ty informace my se snažíme zachytit, aby byly na těch webových stránkách a aby byly jak v angličtině, tak v češtině. Takže proto jsme vytvořili ten nový fonograf.cz nebo newfonograf.cz s tím, že jsme řekli dobře, tak ta informovanost musí prostě být v podobě nějakého platformy, kde se všechno bude setkávat. Tak jako je platforma té virtuální národní fonotéky, která říká, tady na tomhle tom místě máte tu informaci o existenci, lokaci a podobě zvukového dokumentu. Tak stejným způsobem, ale my říkáme, takovýmto způsobem my řešíme prostě celý ten proces. Říkám, my řešíme, což je špatně, budeme řešit. Berte to tak, že to je vědecký projekt nějakého výzkumu, kdy tyhle věci prostě v České republice nejsou, takže poměrně dosti věcí se musí nastavit, vyvinout, přivést, ale až to bude, tak to bude poměrně záhul, což bude teda 2019. Pokud teda Los Angeles přežije, protože tam chceme kupovat mašinu na fonoválečky, na přepis, ale myslím si, že to chodí jenom kolem centra. Tak, jenom v rychlosti, abyste měli, protože už čas běží, máme 20 minut? Jo, dobrý. Tak pak nechám nějakou otevřenou diskuzi, protože to není jenom o tom, aby jsme povídali my, ale čistě jenom pro inspiraci získat tu zpětnou vazbu je taky ideální. Já to vždycky dávám všem jakoby otevřenou možnost. Kdokoliv by chtěl znát nějakou informaci, nebojte se zeptat. Když já jsem začínal jezdit na ty konference a chtěl jsem se dostat do těch kongresových knihoven, dosaďte si tam, jako vy byste chtěli se dostat do, já nevím, IBM, Silicon Valley, tak prostě budeme tomu říkat, že pro nás prostě IBM je třeba kongresová knihovna nebo Indiana University, tak prostě každý má to svoje, dosadím si tam svůj zájem a někam se chci podívat, co by bylo pro mě inspirativní, tak jsem říkal prostě nebojte se mluvit. Já třeba mám nevýhodu v tom, tu startovací pozici jsem měl angličtinu 4-5 na střední škole, ale v dnešní době, zaplať pámu za to, ale přednáším na Harvardu, na New Yorkské univerzitě, zvou si mě na workshopy prostě do Mexika a vůbec se nebojím bát prostě mluvit. Je strašně důležitý, aby se nebáli. Nebáli prostě mluvit víc, než psát mluvit. Je to čistě jenom můj osobní názor a možná pro někoho inspirace, ale všechny tyhle ty věci právě takovou tou drzostí, kterou jsem prostě v sobě asi měl,
Oni mě taky pojmenovávají Thorovo kladivo a buldozer a drzí čelo a tak dále, takže ono to tak jako pochopíte, že jsem šel skrze zdi, ale někdy to mělo samozřejmě úspěch. Někdy ne, někdy jsme narazili, proto taky nejsme v Moravské zemské knihovně už nadále a jsme v Národním muzeu, ale ono, když řeknete I'm from National Museum Czech Republic, vypadá líp než I'm from Raven Library in Brno. Sorry. Hashtag teda ještě předtím. Tak. Ty čtyři pilíře, jenom v rychlosti. Ona je lepší říkat conservation jako fyzická ochrana, protože preservation je spíš, je teda jako plošně, preservation je spíš jako by ta digitalizace jako zachrana toho obsahu. Takže tady vidíte tu pračku, jak jsem si říkal, no, to vypadá jako v té pračce, tak tohle je pračka na gramofonové desky, tohle je klasická prostě ultrasonická lázeň tady z Pardubic. My jsme k tomu udělali takový držáky na gramofonovou desku a vlastně destilovaná nebo demineralized water, hodíš, dáš do toho roztok, a vlastně postupně, samozřejmě víc těch gramofonových desek, ultrasonicky meješ tu gramofonovou desku. Tady to meješ zase způsobem, že naneseš roztok a luxuješ ji. Vlastně on tam je takový niť a ta niť dělá vlastně ten hrot a ten hrot jede tou drážkou. Ale je to o kombinaci. My se snažíme právě to kombinovat, aby se měli tu nejlepší možnou startovací pozici pro tu následnou digitalizaci. Jenom v rychlosti, po knihovnictví se tomu říká cataloging, ale berme to jako evidenci. Prostě musím to dostat do nějakého systému, abych věděl, co tam mám. Tak. Digitalizace, transfer, takže z toho analogového nosiče vytvářím digitální obraz. Tohle je minimalistická sestava toho, co se s tím děje, ale my se zaměřujeme vlastně na ty staré gramofonové desky, ale není rozdíl mezi starou gramofonovou deskou a novou gramofonovou deskou. Je to gramofonová deska, musím použít jehlu nebo něco jiného, laserový gramofon, optický snímání, ale to se bavíme v milionech pak. Je ale dobrý prostě něčím tímhle svým způsobem začít. To zpřístupnění berme jako tu digitální knihovnu, nebo to berme zpřístupnění na tom webu. Protože je otázka, jakým způsobem se dostanu k těm nahrávkám. Pokud já nemám zatím vyvinutý ty nástroje, tak ale potřebuju to nějakým způsobem aspoň dát vědět tomu světu, že to existuje. Proto jsme začali s tím novým fonografem a doufám, že to bude ještě víc pokračovat. Edukace. Měli jsme velkou rozepři s kolegou z týmu, kdy mu vadilo, že jsem přednášel a učil 11 až 15 letý studenty z Pekingu. Protože byli z Číny, tak mu to vadilo. Jsme na akademické půdě. My bychom měli docílit toho, že ty znalosti a vědomosti nejsou upírány komukoliv. Já, a to říkám otevřeně, já neberu rozdílu, jestli to je černý, žlutý, tenký, tlustý. Prostě ta mezinárodní asociace, ve které jsem, tak vlastně my bychom plošně měli vytvářet, my tomu říkáme takzvaný ambasadory. Ono je lepší říkat ambassadors, protože říkat velvyslance vypadá blbě v tom českém jazyku, ale ty ambasadoři by měli vlastně vytvářet takový satelity plošně celosvětově a měli by přinášet ty informace do té asociace, ale vlastně je i vysílat, protože to je o těch vědomostech, aby oni věděli a znali. Třeba někdo za 10 let přijede na tu konferenci a řekne, jo, já si pamatuju, jak jsi nám tam ukazoval ty gramofonové desky. Hele, kdyby to byl jeden člověk, tak to byl úspěch. Otevřeli jsme ty předměty. Jo, to tady. Protection of the Culture Heritage Master, to je na masteru a vlastně jo, oboje dvoje je vlastně jako digital creatorship a to bude příští rok, ale tenhle ten první rok je možnost. Myslím si, že není problém se na to i podívat, ale ono už je to samozřejmě v běhu, ale bude to i dále po celou dobu toho projektu. Je to 5letý projekt, takže je naše snaha je vytvářet nejenom to, že můžete jít na ten předmět zapsat si ho, ale abyste měli možnost se podívat na nějaký webinář, na nějaký YouTube kanál, kde budou prostě ty zajímaví lidi z toho světa povídat o té celé problematice.
jenom v rychlosti, protože aspoň chvíli dát nějaký zpětnou vazbu. Ty základní, protože to je věda a výzkum v tom projektu, tak ty základní věci musí být prostě nějakým způsobem prezentovatelný. Metodiky, softwary, publikace. Ať už to jsou články, workshopy nebo peer review články. Nicméně pro nás je strašně důležitý, aby jsme dali nejenom v češtině ten dokument, ale i některé věci, které nejsou vůbec známy ve světě, že by je někdo dělal, tak se pokusili o ně a vytvořit je. Takže jenom v rychlosti, uchovávat, ochraňovat ty nosiče, jak zachytit autentický obraz etikety té gramofonové desky a jak přepisovat fonografické válečky. K tomu jsou samozřejmě potřeba nějaký softwary, kde je vývoj, digitální knihovny, vývoj nějakého nástroje pro produkci těch balíčků do té digitální knihovny a nějaká národní diskografická databáze. Samozřejmě je to i o těch publikacích, článcích a workshopech. Problémem největším je, že jakým způsobem mám ale rozšířit informaci, povědomí o něčem, když nemám tu platformu. Proto se zase dostávám k tomu novému fonografu. Třeba doufám, příští týden v pondělí by měl být nějaký interview v Českém rozhlase, za 14 dnů by měl být ve víkendu televize, ale všechno to jsou jako známosti. Ahoj, my máme tuhle tu zajímavou věc, je, to je skvělý, tak já s tebou něco natočím. Ale jsou to měsíce a dny a týdny práce. Škoda je, že to samo neumí generovat tyhle, že si sami ty novináři, ať už to je kdokoliv, vlastně neumí pro ty informace dojít. Takže my musíme jít obráceně. Já musím jít a snažit se dostat do těch novin, do toho rozhlasu, do těch televizí. Něco, ale jsou to třeba 5minutové ukázky. Na tom novém fonografu můžete pak najít odkazy do České televize, do studia 6, ale v 8:30 ráno se na to podívá jen někdo. Ale když se na to někdo podívá, tak je to zajímavý, protože řekne, já si ráno dělám chleba s máslem a najednou kouká, on šír na mě mluví z televize. Řekl, jak ses tam dostal? No, asi tím, že mám takový toto drzý čelo. No. Ale někdy to hold prostě pomůže. Tak, to nemusíme probírat. Tak, stránky, ať už to jsou jedni či druhý, budu rád, když se na ně podíváte, můžete s námi žít tím projektem, sociální sítě, Instagram, Twitter, Facebook, inspirace pro blog expertů, být více viditelný i někde jinde než jenom na Facebooku, protože to není jenom o Facebooku, i když samozřejmě ta Česká republika používá hodně ten Facebook. No, všechno se zavináči a máme 10 minut do konce, tak nechám otevřené pole působnosti vašim dotazům a zpětný vazbě. A to je z mé strany všechno. Tak. Máme 10 minut. Je něco, co vás zajímá z toho za oponou? Nebo už všichni utíkáte na večeři do Mekáče? Nehlaste se všichni. Můžete postupně. Něco jako stáže. Ono by se to hezky vyjímalo v tom životopise mít stáž v Národním muzeu na vědeckém projektu například. Nebo jak se dostat sem či tam. Čistě na vás, nechávám. Jo. Přemýšlím nad teoretickým scénářem. Mám doma nějaké javodecky, pomůžu vám nějak? Hele, to je naprosto skvělá, takový ten nahrávka na smeč. Jak já zjistím, jakožto instituce národního kalibru, že respektive, jak vy zjistíte, že já jakožto instituce národního kalibru mám možnost to ochránit, když já nikde to neřeknu? Takže tady máme jako zapeklitou otázku. Ty to můžeš samozřejmě donést na první sběrné místo v podobě nějaké knihovny a knihovna ti řekne, o, tak hele, my tohle se tady neděláme, zkus Národní muzeum na Moravskou zemskou, což už by mohlo být, protože ty knihovny samozřejmě tyhle ty věci poměrně vědí. Nicméně
Máš další možnost jít do Českého rozhlasu, anebo budeš vědět, že je nějaký národní muzeum a že je nějaký takovýhle kontakt. A to je věc i toho, proč je potřeba, aby my jsme vlastně byli viditelní a byli takovým sběrným místem v pozitivním slova smyslu. My nemůžeme brát každý druhý brak, ale na druhou stranu my bychom měli být ti, kteří by měli mít povědomí o tom, aha, tak tohle je ta deska, kterou nemá nikdo, takže ano, mě to velice pomůže. A klidně vemu těch 150 desek, kdy si najdu tu nejlepší možnou kopii a samozřejmě si ji uchovám v tom archivu. Takže pomůže, ale je otázka, co pomůže. Pomůže mi, že budu mít suprafonku z roku 76, Karla Gotta? Asi ne, protože od toho máme ten suprafon, který by tohle měl mít vlastně jako podchycený. Co jsme udělali jako novinku, možná se toho dožijete i třeba na Masarykově univerzitě, ale v Národní technické knihovně, kdy jsem vlastně jakoby propojil suprafon, takže soukromou firmu a Národní technickou knihovnu, tak Národní technická knihovna udělala ke stoletům to, že zpřístupnila v budově, streamuje prostě přes QR kód na tvůj mobil, na tvůj počítač 100 000 nahrávek z archivu suprafonu. Ale je tam i ten Karel Gott, ale je tam i Adele, ale je tam i stará gramofonová deska z 20. let. Prostě všechno, co tam mají, různý žánry. To je podle mýho ideální, protože to je pro tebe ten studijní materiál, ale i nová služba v podobě toho, že můžeš nějakým způsobem odreagovat, poslouchat. Takže ano, pomůže to, ale je otázka, co máš. My ideální, a to je věc, co se snad pokusíme v tom roce 2019, je a tím, že vlastně se zpřístupní třeba ty starý válečky, ty trdelníky, jo, co se otáčejí, tak je zpřístupníme a najednou se může, potenciálně může roztrhnout pytel s tím, že se to dostane do televize. Uvidí to jedna babička a řekne, že já tady mám ty starý hnědý válečky ještě přes od starého pantáty. Jo. A najednou bum a máš nějakou sbírku, kterou nikdo v životě neviděl. Takže tak. Někdo další? Tak co říká šéfová? Mu dáme padla? Asi jo. Já to neřek, jo. Já to neřek. Tak, pokud nikdo nic není, můžete mě odchytit později, můžete mě najít na Facebooku, na tomhle, na támhle tom. Děkuju za pozornost, velice si toho vážím, dostali jste se na pozici číslo 1, přebyli jste i velké univerzity v Americe, protože vás tady bylo nejvíc. Děkuju.